Slovanská epopej Alfonse Muchy bude následujících 5 let k vidění v Moravském Krumlově. Její zapůjčení schválili pražští radní. Město Moravský Krumlov splnilo podmínky, které hlavní město Praha dalo, abychom mu soubor díla Slovanská epopej zapůjčili na 5 let. Ty podmínky byly velmi přísně nastavené. Velký důraz byl kladen zejména na technologické vybavení s potřebnými parametry, sjednané pojištění a další. Prostory musely být vybaveny protipožárním systémem, zabezpečovacím zařízením, systémem komplexní ochrany. Probíhaly velmi přísná měření v těch prostor vzhledem ke klima, které je možné ho tam zachovat stabilní, a to samé i s osvětlením. Tedy opravdu musím říct, že zastupitelé a vedení města Moravský Krumlov mělo spoustu práce s tím, aby dodrželo vše, co hlavní město Praha prostřednictvím Galerie hlavního města Prahy teda dalo za úkol. Přesný termín přesunu plátiny z bezpečnostních důvodů utajen. Podle všeho by ale díla Alfonse Muchy mohly být v Moravském Krumlově k vidění přibližně na konci prázdnin. Zapůjčení slovanské epopeje musí ale schválit ještě zastupitelé na svém čtvrtečním zasedání. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.